dneska jiný. Tak začne, Pavlíš Adam. Adame, hezký Vánoce. Prosím. Sion Vítek. Víčo, když tam tvoje jméno tak jdu, ne? Hezký Vánoce. Mikuláš Pešina. Mikuláš už chodil, ne? Díky, hezký Vánoce. Prosím. Tak mě vždycky něco bude. Dobijáš, Michal. Michal, hezký Vánoce. Honzik Švanda. Honzik, hezký Vánoce. Tady pomalu. Krška Štofarokos. Krištofa, hezký Vánoce. Souka z Denda. Hezký Vánoce. Pavlíš David. Patrik Farba.